Právě koukáme na dílo Blanky Sekerové, naší nutriční terapeutky, která nám jednak míchá vynikající smlouvy, se kterou si dnes vydáme o zmražených potravinách. Takže pokud máte doma zmražené jahody, které si přinesla Blanka dneska k nám trošku jogurtu nebo jakékoliv ovoce, tak si tuhle dobrotu můžete udělat dneska taky. Blanko, co v tom všechno ještě je, abychom to opravdu mohli doma udělat? Konkrétně tady jsou jiné jahody, je tam jogurt polotučný, je tam jahodový syrup, sezamové semínko, který můžeme potom i vrch ozdobit. Vlastně ta receptura, kterou vidí diváci, tak není směrodatná tím, že by to opravdu muselo být přesně takto dodrženo. Tahle receptura je v podstatě úžasná tím, že si můžeme obměňovat tak, jak my chceme, jak máme rádi. Pokud má někdo rád víc ovoce než jogurt, tak tam může dát mnohem víc ovoce. Naopak, kdo to chce mít ovocem pouze navoněné, tak tam těch jahod může dát pouze tak pro barvu na navonění. Přidat a můžete v podstatě všechno, co se dá rozmixovat a zase mixovat můžete tolik tak dlouho, jak chcete mít jeden ten nápoj. Pokud chcete mít produkty jednoduché, doporučuji mixovat co největší původní vlastně směs, čili dát tam samotné jahody, mixovat kvalitním ostrým nerezovým mixérem, který rozmixuje ten zmražený plod a potom teprve přidávat tekutinu. A na tom je to nějakou tekutinu, tady bych ještě